Strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte jednotky, jednotky, délky. Tak, a já si k tomuhle převádění vezmu tu tabulku z prvního cvičení. Tu tabulku desítkové se, soustavy s těmi předponami. Tak, jaký použijí? 37 decimetrů rovná se centimetrů. Tak já si tady najdu decimetry, ty jsou tady, a mám převádět na centimetry. Takže jdu doleva k menším jednotkám, těch bude víc a budu násobit deseti, takže přidám 0,370 cm. Tak, jdeme dál. 400 mm, předpona mili, převádím na decimetry, předpona deci. Takže jdu doprava, budou to menší jednotky, budu dělit, 10 krát 10 budu dělit stem. Dělím stem, dvě nuly pryč, rovná se 4 decimetry. Už začínáte chápat? Tak ještě jedno. 51 metrů. Metry jsou základní jednotka a převádím je na centimetry. Sem jdu doleva k menším jednotkám, těch bude více a bude jich 10 krát 10, 10, 100 krát více, dvě nuly k tomu, takže 5100. Centimetrů. Tak já vám tu tabulku tady nechám a zkuste si i to B, ale sami, takže přerušte na chviličku video. Máme? Bezvadný. Tak jdeme na to ještě společně. 3 kilometry převádíme na Metry, čiž, co je základní jednotka. Desetkrát, stokrát, tisíckrát, jdu doleva, o tisíckrát více jednotek, tři tisíce metrů. 230 decimetrů. Deci jsem tady, převádím na metry, je to větší jednotka, bude jich méně, bude jich desetkrát méně, 23 metrů. 41 metrů jsem tady, převádím na milimetry, kterých je tisíckrát více, jdu doleva, takže 41 tisíc milimetrů. Tak tabulku dáme pryč a podíváme se na řešení. Výborně, tak vidíte, k čemu nám může sloužit taková jednoduchá tabulka převodů, kde jsou pouze předpony.